Vítáme ponoušky u dalšího videjka. Trošku se nám pokazilo video ze středy v obrazově, takže jsme se rozhodli, že vám natočíme ještě jedno. Je nás tady teda 7 a dozrála nám konečně ta kukuřice, která předtím nebyla ani v pátek na livestreamu vlastně nebyla. Takže kluci začnou teďko sekat tu kukuřici na zrno, ale protože jsme museli přetočit zase čas přes noc, aby nám to dozrálo, tak se tady uvrhnu ještě dokrmit nějaký zvířata a pak se k ním přidám. Tak si to užijte a přijmu zábavu. Vám došly slova rychle? Kombajnu. No, tak máme 3, ne? Nebo 4 dokonce máme. 3, 4, tam jsou. Já ještě to vážím. Asi na 2 jeďte, ne? Takhle, ono je to kousek do sípky, že jo, takže... Mhm. Na kolikátku jedeme? No, 9. Já je to tuto nedaleko našej farmy. No já půjdu když tak hnojit, mě to jedno. Tady je misí dost. A já jdu ještě na rychlý cigárko. Hala, devátka ale... potřebuje vzora. Vyvazím ty... tu mouku, tak můžem koupit klidně tu 2, hele. A to čo bylo? No to taky dozrála teď něco tam. No právě. Tam je nějaký... Mhm, to taky kukuřička, no. To by koupil, to je velký. Tak vyvez to... jo, paletky. Já jdu na mouku. Vyvez mouku a vyvez paletky a budu mít hned. No paletky tam nejsou skoro žádný. Vlastně jo, za týkve se před byli dva dny, tak vlastně už by tam měly být, protože za ním cena vozil, no. Včera tam bylo... 30 tisíc každý, jo? Jo, říkám, já jsem vlastně sice včera vyvozil všecko, ale ono vlastně asi zase navozil balíky. Mhm. Mně to chybělo, víš, tak... Jo. Můžeš navozit znovu? Klidně. Ale myslíš, že tady ho pěknou si ty balíky ručo, nebo si to vozí na tom vozečku? Ručo. Na tom vozečku se to bude vozí, říkal. To je na prd. On, jak se pak nefunguje? Tak já jsem to převrací pak. A ta jetelová syra, která ještě někde je, nebo to se vozí z farmy z toho fermentátoru? Co? Jetelovou syra, až tady po městě. Hele, nevím, jestli tam má někde. Já mu to nechci nechat úplně červeným, aby neřekl. To je ten děkuji, že zrychtoval do tajtrlíku. Tarko, jestli chceš a není ještě potřeba odvoz, tak klidně můžeš. Tak já jsem jim tu na havlečku, takže... Máme se ještě vlhko, ne? Mhm. Takže se musíme počkat, až nám to oskne. Tak to aby tam navozil svoje kontejnery, že? Můžu vzít kontejnerem. Můžeš. A to vás budu zdržovat, to je lepší na po ten kombajn. Asi. A tak veď, nemáme se po nahlačí. Nás bude dost, ne? A tak mám trošku potočit. No jestli už máte všechno hotové a potřebujete věc dopole, tak asi to trošku ještě popožinu. A to je tak hodinka, podle mě v 10 už to půjde. No, pozdní podzim, to by to nebylo někdy po obědě už. Thank you.
To je ticho. To jako v kostele. To je sobota večer. To ustraním se. Aha, ono to tady v tom krmáku je jenom ta? Jenom píce a to WCS-kovému kde teda? WCS-ko je v tej, v jámě. Aha. WCS-ko je buď to tady, no ale. No jako v tom přístřešku, naproti jámě. Jo to no a není to to, jak to tam minule to kaso vyklopil, takový to špatně namíchaný. Ty, to jsou prasata, ty prasata, ty už to je zase bordel u nich. No jinak WCS-ko je na farmě, že, ale to se dělá z toho. To se dělá v té fabrice na... WCS fermentat. WCS fermentat je normálně kukuřičná siláž. No jo, tak tady to leze z toho. Tady to leze... No. Z výroby paliva. To je také WCS, no. Ale to je jednoduchý. Krávy mají prostě to první, mají ze siláž WCS fermentet úplně na nule. Takže bych jim to potřeboval doplnit. No. A nebo tadyhle koukám Vojtěžka, siláž, jetelová siláž nebo senáž. No, jetelovou siláž máme, ta je... To tady děláme. Nevím, jestli to je zase vypnutý. Já tady mají 210 000 jetelovky. A WCS-ko máš tady. WCS fermentet v jámě. Tam u něj, kravína, jo? To já teď jsem naložil práce na žíci, ale... Voda za kravičkama automaticky doplňa? Jo. Ty prasnatům. Ale teď mi vezlo práce do žíce a vytak se malo do vzduchu. No, rovnou ho majznit a naložíme ho hned, vyvrhneme, naložíme a bude ahoj. Už padlo. Víš tady, jak máš ten dopravní, tak to je WCS-ko. Jo, dobrý, tak já si tam dojedu s Bobikem. No, a tohle je... Myslím, Bobika. No a tady máš jetelovou siláž. Pod přístřeškem. Postaráte se mi od Bobika. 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 Co to je? Bobika se to jako vám teď neprošla. Takže já jim můžeme žena nosit slamu, hej? Ještě mi chyběla trošku, no. A prasata, tyjo, prasata, pšenice, ječmen, kukuřice. Takže tady se může někdo otočit, až se pojede s tou kukuřicí, tak prasatům fouknout. Těm oba dva chtěj, kukuřici. Ale je to fakt furt mokrý, ten Ondra měl pravdu. To bude někdy až odpoledne, no. To je krám. Vítajte v krámu univerzální, co bá, šuka, všechno máme. Poďáci. Zatím pamatuju tu reklamu. Poliáci? Ne, tak to bylo od T-Mobile. Byla zakázaná reklama potom. On tam jel lesem a pokazil se mu, nebo snažil se to a nebyl schopný přes rukavice nic namačkat na telefonu. Začal dávat, to je krám. Běžel na běžkách, víš, přes les. A z ničeho nic se tam otočil stromeček a
Tam byl Polák, že? To bylo jako, no, tam bylo značky, že se žijete na polské hranici. To se otočila, vítajte v krámu univerzální, co pan šuká všistko, mami. Kot Packovi, fazole jantarové, lizaky malinové. A telefon komorkový, amerikánský. To kino, ale já nemám peníze. Nevádzí, vyměňami, vyměňami. Hm? Ten se jeho zmáčkoval, tak jemu křupnul celý display. Křupnul, ty, poslouchej. Když se o to dívala vedle něho, jenom uřezaný pařez, ne? Chápu, proč byla zakázána taková. Takže dostanu pochvalu od živocháře, to dělám dobře tady. A nebo nás... Nazveš, že jsme tady trlíci. To spíš. Hele, jo, už máme, dobrý. Vždycky tyhle se kouknu, ale už je to čas zastavený. Mouka je vyvezená. Ráda. Kupujte dvojku. Ještě 20 tisíc. No, myslím, že má silnici bys mohl taky vyjíst. A znova ta cukrovár. Hra, to už dělá někdo tu kukuřici teda? Já už seču. Super, a odvoz máš taky? Stojí tam traktor, ale to tím jího odváží. Já mu teprve 22%. Ty vejme, že 80, tak klič. Pojď do traktora. Cukrovaru je prdlajs. Aha, tak jo. Aha. 19 je sklizeň, jsou ve Bobby. Bobbyka. Aha. Bojové soby? Takže je to mise, jak to ber? Je to mise, no. Tak ji přijmi. A nebo peletky se můžou vyvazit. A navazit zase ty balíky. No, další videjko se bude točit ve středu, že jo? Tak aspoň bude co dělat ve středu, co budu dělat ty boby. Mhm, sené slaměné pelety 66 tisíc. Mhm. Másle je tu 2, 4, 5 palet. Já tak smíju odvíst. 4, no. Ta pátá tam je jenom 300. Iveta je... kravíně. S vlekem. Iveta mě nezajímá. Jak se vůbec jmenuje paní Andro? Ale moje? Iveta. No ne, moje, ne, moje paní je Iva. No tak to je skoro stejný, vidíš. Je to taky na i, no. Skladík tu má práci na Ivetu. Marvas. Bežím. Cože? Nezapomeňte na ty prasátka, jo? Že bežím. Kolik jde kombajnů? Zatím dva, ne? Jo. Yeah. Tak vzhledem k tomu, že teď už přetáčet nebudeme, tak já to tady tak jakože dokrmím, aby se neřekl, a pak si toho pik dodělá k obrazu svému. Mám to.
jakmile se těm prasatům doveze ta kukuřice, tak taky už budou spokojený. Ještě poslední a už stačí. No já jsem chtěl říct, že je hrozně ticho. Promiň. Píp, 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 píp. Máme zase problém s objámou. To je věčný problém jáma. Že zase zastekla ta plata. Taky zkus z druhé strany odevřít. Z druhé strany nejde od začátku. Z druhé strany už od začátku nejde. To už jsem chtěl předtím otevřít sama a musel jsem otevřít z druhé strany. No, tohle tady většině bojí. No a já vidím blok plný je... Heru ve skriptu. Na jame? Ne, to je... Animal Husbandry Modules. Nějaká banda tu, hej, tam píše. Banda. Jaká banda nám chce ukrát zvířátka? Animal Husbandry. Modul food. Víte co, půjdem odvážat? Či vezmeme kojban? Kojban? Nekecej. No včera jsem kojbanoval. Pepičku, čím ty se budeš živit? Když ty jsi tak hloupej, já budu říct kajmon. Kajmon to čo? Kamion. Že? Dneska jsem počul pěkný vtip. Poznáte Petra Naďa, zpěváka? Na čo mi to hovorí? Bol by ho nepoznal. Bol v relácii, čo má Peter Marcin. Neskoro večera u nějak tak sa to volá. No a ide taký spitý chlapík domov s krčmi a šprta s kľúčikom do tej pouličnej lampy. Ide policajt ku neho a hovorí, to nie je doma. A ten pozrie na neho a to je, hore sa svieti. Ne. Já bych ti řekl, tam to máš jít přečíst ten vtip, ale tak ti provokovat. Tak hope, slepice by potřebovali pšenici, to tady nemám. Prasatům za chvíli přivezou tadyhle fůru kukuřice čerství, tak to je v pohodě, no a krávy to chvíli vydrží. Akorát tady ještě ta jetelová siláž, no a ta se musí přivízt farmy. Tady tam pod tou přístřežkem už jsem jí sdělal, ale pojď se. Krás. A jdu makat. Neví někdo, kde jsem si nechal traktor? Na jo, počkej, ten ne, tady někde byl ukravíne. Jo, tam ne. Já už jsem připraven na odvoz, už mám violečku. Budu stíhat, kolik si vozia od kombajnů?
Zatím asi jenom Frko. Já jsem tu s vlečkou a skladil tu na kontajner. Je kontajner, vlečka a další vlečku. Vem si kombajn, no. Však já si odvezu tady k těm prasatům jednu fůru a pak se to vozí na farmu, to je kouda. A proto jsem mám pro druhý kontejner teďka. Tak já koupím rovnou tu dvojku, tak nám to dnes to nesklidějí. Tak dva by mohli kukuřici, dva by mohli na ty bojový soby. No a jo. On takhle to myslí, že ta kukuřice bude tak rychle hotová, jo? No, ona je super. Já myslím, že ji necháme na středu tu, víš, ty boby. Je tam. Aby, no tak ve středu se můžou vzít nějaký mise, že jo, co tam budou. Hmm. Tak ta dvojka je celá kukuřice, ne? Jo, tak jo, a jo, takže ono asi ještě bude druhý pole s kukuřicí. Mm, a to je hodně velký. Se těším, až vyzkoušíme tu naší výrobnu, že na tu kukuřičnou mouku. No to jsem řekl, už obdala, že tam. No teď tam se taky naveze, samozřejmě. 72%. Jenom doufám teda, že to nesází ty palety. Tam za těpou přesně. Ne, nemá palety vůbec. Nemá. Jo, tam je sypaná, vlastně tam je ten, že jo, tam je čnek a to je dolů. Takže jsem si uvědomil, že tam předtím jsou ty sazečky, víš, tak aby to nekolidovalo s tím tady. Se normálně překonávám a točím záběr zevnitř normálně. Když jedu z toho. Hej, tak co je? To si myslíš, že v těch zrcátkách něco vidím, to buď rád, že jsem tě nesmet. No, lomku jeden. To jsem chtěl, abych tě vylekal. No taky jsem se tě lek. Pirát silnic. To se dělá. Ferko, jsi plnej? Skoro. Tak 77%. Dosypat od toho, od kupulíka. A Kirbyho si teda vysypal před kupárem. Hej. Ještě stano teda někde, jo, začíná. Bylo by fajn, kdybyste jezdil nějak u sebe teda. Stano ještě nevyrazil. Ještě barzačku upravujem, se do něj buchol a se stočilo. Ferko se dosype od tebe a já pak to tomu vystřídám. Jsem chtěl padrát na to BGAčko, ale koukám, že jsi tam z kadíku, tak to nemá cenu, abych tam běhal taky. Ale to jako, jestli jsi to bugl stejně jako předtím, tak to je jasný. Tady v té mapě by úplně stačilo bohatě, kdyby někdo přepsal někde v té mapě to, že se prostě má ta silážka odkryt celá, no. Když se odkryvá, a ne po části. To prostě dělá tady bordel. Můžeme jít za jazdy, papulíček. Kolik jedete? 10, 11? 7. Na pocit. No, takže vidíte naše nový pole, už se dočkalo hned sklizně. To je jako naše poslední dobou dobrá taktika, že si vždycky počkáme, když to pole je vzrostlý a koupíme ho. Dobře, si všechny ty pole předtím jako zamise za prachy, že ho pohnojíme, aby byly jako plně úrodný. Políček odkázám, plný jsem. A pak si je koupíme, když jsou takhle vzrostlý krásně. Takže do prasiatka, hej? Já tam podojedu. Vem to doma do toho. Do výrobny té mouky. A to máme kde? Na farmě proti výrobně nafty.
Popolíko, ty už jo, to máš? Jo, budem dělat, já jsem si říkal, hele, a to, se da, to by se dalo i na, na poli přímo dělat. Myslím, že máme osobní tam. Je moderka. Popolíku nemáš, jo? Moderka? To je moderní. No jo. Očko, ne Ečko. Jo. No jak chcete, do mě to je jedno. Dobrý, Stano se akorát zařadil na živá, jste super. Tak, tak jedu ke Kirbymu teda. Já mám 42%. Jo, on dělá ještě všem průsek, to se mi tam teda nechce trefovat do toho. Průser. Ten teprve bude. Tak je tu někde, hej. Tam, kde je ta ona prekladacia vdečka, žlutá, hej? Jo, je tam takový šnek kde ze mě a je tam vykládkový místo. Hned prostě naproti tý na naftu, no. Ty, hele, tady ta, tady ta kukuřice vypadá, ale že je normální, to není ta ohromná vysoká, co byla na videosíti. Tady, tady už ty špičky teda kombajnu koukají z ní aspoň. No, myslím, že na videosicích už teď, co jí vydali na Morhubu, už teď je taky takováhle. No, protože tam, když jsi měl pohled zevnitř, tak tam jsi neměl šanci, že jo, tam. Jo, jo, tady to znám, tady jsou někde ty BBBBB, betonový sloupy. Já jsem měl celý den do toho pozdraví, když jsem oči přišel. Jak se mi to kmítá před očami. Aj, stup do frasa. Projeď. Jsem teda projeď tenhle betonové. OK. V podstatě. Zázračný sloupek. O tom má zbyl, je tý kary, jsem jim vstupil po kosu. Si tady můžu počkat na další, jo, protože když ty si dojel v pohodě sem, tak kolik to má vůbec tohle, 4,5 nebo 5,000? 4,5 myslím, ne? Bunkr. Myslím, že jo. To jste si mohli pak teda Ondro nebo Skadíku vzít klidně někdo ten čtvrtej kombaj. Tam se musí koupit lišta ještě. Máme jenom tři, jo? Máme tři lišta. Já půjdu na ty boby, když tak. Já si zahraju na pandise. Že ti to bude ten skadík odvážet i vetou? Či? Hle, no on to stejně to sypat nebude, asi tady tak postavím i po poli a... Kam, ty sypou ještě míňek. Jo, boby všeobecně vždycky sypali málo. Já se ti podívám, jestli taky to nechce někdo z těch žroutů. Bojový soby. Prasata možná. Jo, z řepka slunečnice bojové soby, no, takže tam se taky může. U Stadačo vyrábá. Ale jenom jedny, ty druhý mají full. Jo, už se dělá ta, ta kukuřice, ta už ale nemáme reálně na zpracování, že jo, takhle na prodej už pak. Ne, to je na prodej. Kolko tam mám navozit těch to lešiek? Co se vejde?
Ale a prasečí krmivo bereme kde? Co se kupuje? A to my ho fakt pro ně kupujeme? To si vozí jako v tom, no. Jo? Na paletách, nebo? Je no, ono možný? Taky... Jo, ono totiž mi ho tam ukázalo, protože oni jak vyházeli bordel z toho z koryta, že jo? Mm-hmm. A byla to směska, tak to ukázalo jo, to krmivo. Jo. Jen tu tónu budeme muset preparkovat. Ty mám, to může dělat po jednotlivých částech, anebo koupíš v obchodě to prasičí krmivo a dáš jim ho. Prdele, že to nejde dát zpátky. Ještě jsou bojový sobě na tom, na 21 taky, no. Já to tady zatím nenaskočil, já jsem to tady k tomu postavil, myslel jsem, že to je jediný pole a není. A když koukám na ty počty u těch prasa, tak mě to asi stačí, to tam asi stejně ani. Já tam zbytek nechám, jestli pane je prostor dole. To by to chtu mohlo aj ostať. To nikomu nebude hádám, že zavádať. Co? Tak ta prekladací vlečka, víš. Jo, ta tam může být na té straně. To mu musel odpratat, lebo se tam nedal vytočit. To je trošku škoda, že nám to, no, že nám zmizli ty mise s těma bramborama. Teda zmizli mise, že jsme, jak jsme přetáčeli, že jo, tak... Na to nestíli vzít misi, protože brambory už nám docházejí, no. Tak tam neber brambory, ale ber řepu. Teď to chce brambory, nebo řepu. Kam myslíš? Já bych se domičky, víš? No domičky si nic na to. No já myslím, jakože výrobné, jakože nám stojí mička brambor, protože brambory už máme pomálu, tak... No, tak to tam můžeš ní stát, protože ta žere tak rychle, že... by tě za dva dny sežral celý ten sklad. No, jasně. A nevím, z čeho budeme sázet brambory. Tady jsme je tam právě nechali na stavbu, ne, tyhle ty? No, ale tam bylo 50 tisíc. A myslím, tam 20. Ty, aha. Tak se hold. Nevím, kam to zbyzelo. Tak se hold, prostě pak to doplňu asi jdem. Fuj, já jsem to neřekl. Jako co ti zbyde, že když ti dojdou? Ano. Kupi sadbové brambory, no bože. Teď je otázka, veď, možná když přijedeš tam pod to silo, na to všechno, a přijedeš tam s tou sadečkou vlastně na brambory, tak ti to možná doplní brambory. No a je tam dal koupit brambory. No. A oni budou dražší než toho si oči? Nevím. Já teda rovnou si posypu popel na hlavu, už dneska, když jsem sliboval v pátek na streamu, že opravím ten donate goal a on teda bohužel opravit nejde, ono už to nejde zeditovat ten text. Jsem byl upozorněn v pátek, že máme... Ano, koliko máš? Na donate goalu, že máme Farming Simulator 19 pro Vojtu. Právně, samozřejmě 22. Ale už to bohužel nejde opravit a nechtělo se mi to rušit, protože on by se v tu chvíli se vynulovalo. Takže všichni už víme, že to jsou 22. A už se o tom nebudeme bavit. Děkuju. Prosím.
Tady máte napsaný, jako, že tam jsou 19, ale jste myslel 22, ne? No tak to přijde, že od Cejru zeptá. A teď už tady o tom dobře čtvrt hodiny mluvíme, mnoho. Píšu vám nedostatečně. Píši vám, vlastně. A využijí to k něčemu ve šroubárně? I dělník ve šroubárně si může přičistit Vergilia v originále. My přijdem. No a co bude dál? Ano, vy přijdete. Děkujeme se za kulturní vložku. Nepotěšil jste mě, ani já vás nepotěším. Člověk taky řekne, jako, že ty své řepíše a kalíza vylevily na bílý měsíc. Je jako nějaký složitý, ale to ve finále složitý není, když se nad tím člověk zamyslí. Není. Já jsem to musel psat pravidelně doma, že tady tohle. Když jsme to psali na škole, tohle. Ty jsi maminku učitelkou? Já? No. 95%. Jdem a nevím kam, vej. No a co bude dál? Já už taky jdu zpátky, já jsem vysypal ten zbytek tady. To ne. No, prasata jsou najednou v zeleném. Ha. Mě napadá, kolik že máme těch krav. No hodně. Tak už se to neplatí. Já jsem to celou dobu vozil to VCS tím bobikem a je to nějakých 7000. A tak jsem se teďko zastavil, že bych tam zvrhnul ještě vlečku, víš, ty siláže, ale já se bojím, že by ten půlka zase zůstane. Jetelovou siláž bych ji mohl dovíst. To asi pojmou celou vlečku. Tak jo, tak já jim dovezu ještě jetelovou siláž holkám, když to tam Ferik stříhá. Sorry. No, já Ferik to tady bourá, no. To už se nám ale dneska nevejde úplně do rozpočtu. Já ještě potom, až tam nějak dojedu k vám, tak udělám nějaký záběry ze zhora. Pomalu se budeme loučit. Pá, pá, lá, lá. Tak jo, tak no. Jako již tradičně využiju teda prostor, než dojedeme. Nevím, dojedu ty devíce, tak poděkuju Kacharovi a Gackovi za to, že nás tak hezky podpořili a svým fanouškům se o nás zmínili. Věřím tomu, že už jste všichni zaregistrovali, že jsme přešli na nový kanál a aktivovali jste si odběry, aby jste nepřišli o nový videa. A taky nesmíme zapomenout to našeho kamaráda Pepička, který má svůj kanál, kde natáčí videa převážně teď ze Snowrunnerů. Farming šel teď trošku do pozadí, ale videa ze Snowrunnerů tam natáčí, takže jestli chcete vidět těžkou práci s nákladákama v bahně, tak se podívejte k Pepovi na kanál Dodo. Odkaz bude hozený někde nahoře, tam bude informačka. Stačí kliknout, ono vás to přesměruje, uvidíte sami, jestli vám to se bude líbit nebo nebude. A možno to je po novom z Huntera, ne? No, vůbec bych se nedivil, kdyby přešel teďko točit i z Huntera. Ale tam je to dost nudný teda, jo? Tam fakt, já když jsem to hrál tu hru, tak tam prostě třeba 20 minut tam chodíš prostě potichu ve vysoké trávě a čekáš, že si náhodou potkáš kořist, kterou máš za úkol ulovit. A volme dvě. Jako takhle, ta hra není špatně vymyšlená, je to dobře udělaný, že opravdu medvěda, když trefíš, tak on na tebe zaútočí, ale taky ne vždycky. Takže pak máš dost co dělat, aby si s tím jako přebít a dal mu ještě jako ránu. Protože tam jako fakt, když se hejbeš, tak máš jakoby rozměřeno, jo? Že to není, že jako zaklikneš auto aim a sypeš do něj zásobník. Tam opravdu si musíš jako vyklidnit tu ruku
a máš tam i takový to, že když dlouho míříš, tak ona se ti pak roztřese, že jo, ta ruka, takže ono jako není to úplně sranda s tím mířit a něco trefit. Akor když pak na tebe běží rozdruhnej medvěd a vidí, že už se blíží, že jo, tak pak ještě ta panika do toho, že jo. Jsou tam vychytávky, no, jenom lišku trefit lukem, nebo čím to tam bylo. To byla taky sranda. Je ale to říkám, rád, mě to přišlo hrozně zdlouhavý, no, že to bylo takový jako pak utahaný a to nemám rád. To pravila jde spíš, že s tím je troška problém líšku. Lukom trafit. Nevím, na Bruntálsku si se stal mužem, když si ulovil pumu cepem. Tak takhle blízko bych pumu asi u sebe být nechtěl. No tak ono, tak ví co chceš. Na Bruntálsku se spozdilost trestá tím, že ti zubatá žába ukousne prst na ruce. V okrese Bruntál se chovají lidé opravdu bruntálně. Papulíček, odišel jsem z pola, takže tě nemůžem vysypat. Bruntál, desný kraj, hodné žáby. Ještě vydrž, Ferko, já ještě odvezu tu větrovou siráž a hned ti půjdu pomoct. Druhá vlečka je vysypaná. Já se to teď snažím právě najít, kde to máme. Ono to není normálně v tom. Je? Ve výrobnách. Jo, tady. Ne, to je jsou brambory. Se mlín hned druhej. Jsem slepej, ty vole. Druhý vzora. 40 tisíc je... Tady píšu, jo, 40 tisíc litrů za hodinu, to vyprodukuje, kapacita je 30 tisíc litrů a 30 tisíc litrů, takže možná ještě tam hoď jednu vlečku a stačí. Opulík, já si tě najdem někde hore, šak? Měl by jezdit tady společně, ne? Tady jsou všichni tři. Ne, stojí přede mnou. Všichni tři kombajny vidím tady, dole, na tom spodním cípu. Tam dneska dík má připravený káv záru, už to vidím, už tam spěchám. Stano? Jo, dobrý, ano, dobrý, tam čekáš Rouro, já už jsem starý, že si usnul, že jsi to vzal do toho baráku. Ale ne, jsem plný, nebo dávám fotky. Jo, vidíte, tadyhle náš skadík si připravil, samozřejmě náš masochista, to nemůžu dělat jednoduchý, že jo, takže si tady připravil na zem kontejnery. Musím chodit nějaký sem na ty bobíky. A bude to odvážet takhle kontejnerku naší, což je úplně skvělý mod, teda ten funguje úplně perfektně. Jsou tam i ty háky tadyhle, jsou trošku možná vidět, já zkusím ještě níž. Ty háky jsou tady, takže vlastně když pak chcete vysypat, tak ty háky se pak jako zavřou ten kontejner a máte to vyklápí jako v reálu. Fakt moc pěkný udělaný mod, jako všechna čest autorovi. Takže vidíte teď tři kombajny tady na poli, všichni tři plný, protože já si tady flákám ve vzduchu a nepomáhám Ferkovi. Ale hned to napravím, protože jsem slíbil, že vám ještě udělám tyhle záběry ze zhora. A tím se s váma pro dnešek rozloučíme, mějte se báječně a u dalšího nějakého našeho videjka se budeme těšit zase na viděnou. Tano, kolko máš? Nevím.